Čau! Vítejte u našeho nového videa. Já jsem Kryptach, a.k.a. XCO Guru a dneska pro vás mám další herní monitor. My už jsme samozřejmě na našem kanále zvyklí si ukazovat herní monitory, televize a tak dále. Všechno, co je dobrý pro naše konzole. A v současné chvíli už dá se říct nejenom pro herní konzole, ale i pro PCčka. Protože určitě jste zaregistrovali, že jsme udělali novou sekci. A to PC gaming v rámci Game Passu ve spolupráci se společností Asus. No, nicméně, my se dneska podíváme na další herní monitor, který spadá do kategorie 4K monitorů, což jsou nejlepší monitory pro naše herní konzole. No a dneska tady máme zástupce od společnosti ViewSonic. Dneska se podíváme na 32-palcový monitor ViewSonic, který se jmenuje XG320U. Tenhle ten monitor samozřejmě není pouze 4K, ale má spoustu jiných parametrů, které jsou dobrý pro naše konzole. No a na ty my se dneska podíváme. Tak, co se týká tohohle monitoru, tak ten pochází od ViewSonicu z řady Elite, což je jedna z profesionálních řad vůbec u ViewSonicu. No a co se týká tohohle panelu konkrétně, tak je to teda IPS-kovej panel s tím, že jeho rozlišení je 4K, to znamená 3840x2160. Rychlost obrazu u tohohle monitoru je nativně 144 Hz. Nicméně při připojení k počítači dokážete díky overclockingu se dostat až teda na nějakých 150. Rychlost toho panelu je 1 milisekunda, čili to je, si myslím, naprosto skvělá a úžasná rychlost pro hraní her. Kontrast potom u tohohle monitoru je 1000:1. Není to dynamika, je to statický kontrast, čili tam monitor exceluje. Také, co je jeho zajímavostí u té obrazovky, tak on má v podstatě redukci šumu, kdy používá technologii Pure XP a díky této technologii ten obraz při rozmazání ten monitor dopočítává a obrázek pak vypadá líp, což je super. Co se týká uchycení, tak nejenom to, že monitor má naprosto úžasnou nohu, kterou si za chvilinku ukážeme, tak má samozřejmě i standard VESA. Co se týká konektorů u tohohle monitoru, tak monitor má jeden DisplayPort, má dvě HDMIčka ve verzi 2.1, což jsou samozřejmě porty, které my potřebujeme v této verzi pro naše konzole, pro konzole Next Generation, ať už je to Xbox, nebo je to PlayStation. No a na konci ještě, co se týká připojení, tak monitor má na sobě USB hub pro propojení s počítačem a k tomu má ještě 4 USBčka. Tak, jinak co se týká teda designu tohohle monitoru, tak jedná se o plochý monitor s tím, že tady v té spodní straně je pouze taková menší hrana, která odděluje tu obrazovku od té spodní části toho monitoru. No a co se týká toho rámečku kolem toho monitoru, ten je téměř neviditelný, opravdu je velmi tenký, čili ten design není nijak výstřední, ale vypadá velmi elegantně a musím říct, že ten monitor na stole vypadá úchvatně. Ovšem, co se týká zadní strany u tohohle monitoru, tak tam už je trošičku jiná písnička. Protože konkrétně tenhle ten monitor na zadní straně má RGB podsvícení a pozor, to podsvícení, a to jsem se s tím setkal úplně poprvé, tak to podsvícení dokáže svítit i při vypnutém počítači nebo konzoli. To znamená, můžete ho nechat svítit pořád. Zapnete si tam nějaký efekt, ať už tu jsou nějaký vlny, nebo je to stroboskop, nebo je to prostě ladní prolínání. Můžete si samozřejmě v aplikaci od ViewSonicu
tohleto RGB podsvícení nastavit tak, jak vám vyhovuje, nebo si tam dáte třeba jenom jednu barvu, ať už červenou, růžovou, zelenou, je to úplně jedno. Každopádně dá se to nastavit, dá se s tím pohrát, což je úplně super a jak vidíte, já mám teďka Xbox vypnutý a monitor prostě svítí, dělá cirkus. Tak a když si monitor teda obrátíme na tu druhou stranu, tak vidíte, že ten design je opravdu moc pěkný. Co se týká toho osvětlení, o kterém jsem mluvil, tak tady ho vidíte v celý své kráse. V podstatě se jedná o pouze tuhle tu část, která teda bliká a musím říct, že velmi intenzivně, protože to v noci osvítí kompletně celý pokoj. Jinak, co se týká téhle zadní nohy, je velmi pěkně zpracovaná, úplně super materiály ViewSonic na tohle to použil a musím říct, že je velmi elegantní. Tady potom z této dolní strany vidíte i logo Elite. Co se týká tady toho hořečku, tak tady dokonce máte teda prostor na zavěšení na herní sluchátka. Tak, co se týká vůbec celkově polohovatelnosti toho monitoru, tak samozřejmě pohyb nahoru a dolů, tam je to celkem jasný. Monitor můžete nahýbat do stran, no a v neposlední řadě teda nahoru a dolů. Takže ten pohyb tam je samozřejmě naprosto dostatečný. S tím monitorem si můžete dělat téměř co chcete, můžete si ho nastavit naprosto perfektně. Co se týká této nohy, tak ještě je určitě dobrý nezapomenout teda na tuhle věc, která už je v dnešní době super moderní, má jí snad každý herní monitor a sice to je prostě díra na cable management, tak aby se vám neválel teda tady u stolu, ale protáhnete to touhletou, tímhletím otvorem dozadu a v podstatě dá se říct, že se těch kabelů téměř zbavíte. No ale abych nezapomněl ještě na jednu zajímavou a velmi podstatnou věc, tak to jsou tyhle ty úchyty, kdy vy, když ku příkladu si k monitoru připojíte kabel na nabíjení telefonu, tak si ho můžete tady tím cable managementem prostrčit a v podstatě přesně tak, jako fungují kabely tady z té zadní strany toho připojení monitoru, tak fungují teda i kabely, které připojíte, ať už je to externí disk, USBčko, kabely na mobily, prostě cokoliv, cokoliv tam zapojíte. To je super. Je to promyšlený, líbí se mi to, že na tohleto i ViewSonic myslí, to je jako moc fajn. No a aby toho nebylo málo, tak tady v té zadní části, tak tam máte úchyt ještě případně na další herní sluchátka. Fakt jako mazec. Super, to se mi líbí. Takže to je zadní strana. Pojďme se podívat, jak teda monitor funguje. No a pojďme se samozřejmě teda podívat na nastavení monitoru, jak to teda vypadá v rámci připojení na Xbox. Když se potom podíváme do možnosti displeje, tak tady vidíte, že monitor teda aktuálně běží ve 4K na Ultra HD s obnovovací frekvencí 120. Znova je možnost samozřejmě si vrátit tu obnovovací frekvenci na 60 Hz, ale myslím si, že to asi nikdo dělat nebude. No a když se potom podíváme teda do podrobností displeje, tak samozřejmě veškerý featurey, veškerý vlastnosti toho monitoru jsou aktivní, to znamená 4K při 60 Hz, při 120, v podstatě všechno je podporovaný až na Dolby Vision.
S tím máme ale samozřejmě svoje zkušenosti ze všech ostatních a minulých recenzí. Tak, jinak, co se týká těch repráků, o kterých jsme se bavili, tak samozřejmě, hele, 6 W, jako není to absolutně žádný zázrak, spíš bych to bral asi jako takovou nouzovku, když potřebujete nějaký zvuk a nemáte po ruce zrovna nějaký dobrý sluchátka. Zvuk z toho jde, není to nijak oslňující, protože prostě s 6 W zázrak neuděláte. Nicméně je určitě dobře, že ten monitor má integrovaný reproduktory, protože mnohdy je prostě potřeba fungovat bez nějakého příslušenství, nebo ho aktuálně třeba nemáte, takže určitě je fajn, že to monitor umí. Jinak, co se týká hraní, tak samozřejmě monitor má opravdu velmi pěkný obraz. JAS má na nějakých 400 a co se týká HDR, tak tam se bavíme o 600, čili to si myslím, že na 32 palcový monitor je rozhodně super. Obraz je nádherně vykreslený, je hodně barevný. Ten monitor v rámci barevné škály dokonce je jeden z nejlepších, co jsem viděl, protože jeho sRGB je na nějakých 99%, což už je téměř prostě absolutně dokonalý, takže tam si určitě není absolutně na co stěžovat. V rámci barev monitor je opravdu velmi, velmi kvalitní. Co se týká ceny tohohle monitoru, tak aktuálně ano, je to jeden z těch trošičku dražších, ale nezapomeňme na to, že tohle je u ViewSonicu řada elit. Je to prostě opravdu jeden z těch nejlepších monitorů, když nepočítám samozřejmě grafický, který jsou na tom kvalitou úplně jinak, ale zároveň samozřejmě jsou na tom i cenou jinak. Tak opravdu ta cena koresponduje prostě kvalitu toho monitoru. Opravdu se jedná o velmi špičkový kousek, to zobrazení i hraní těch her na tom monitoru je naprosto super. Asi bych neměl vůbec co tomuhle monitoru v rámci hraní vytknout. Čili za mě velká spokojenost, hry na tom vypadají super, výborně se hejbou, fakt jako všechno super. Tak jo, já myslím, že v rámci naší recenze asi jsme k tomuhle kousku řekli absolutně všechno. Já můžu říct, že se jedná o velmi kvalitní kousek, se kterým jsem spokojený, hraje se na něm naprosto neskutečně a můžu ho určitě jenom doporučit. Já doufám, že se vám monitor od ViewSonicu XG320U líbil. Díky, že jste se dívali. Mějte se fajn, určitě mi napište, jestli se i vám tenhle ten monitor líbí a popřípadě, jaký monitor máte vy nebo jaký byste si vybrali. A já se budu těšit u dalšího videa, kdy se uvidíme. Mějte se fajn a XKoguru. Čau.